coś na BDF, jak będę ci się co? Właśnie, ja mam jesteś tutaj sami, jo? Czy jesteś z wami? To je pravda. Proč jako jdeme? Pej, vole, pej ty brepto. To je spora, ne tohle? Ne. Co ne? Je to restaurace, tady se neřve. Proč? Tak co je zve jako? Protože jsou tady slušní lidi na rozdíl od tebe. A jako co jako? Já ti říkám, že tady neřve, jasný? Co jako? A je to problém. No? Co jako? Jelena, nech toho do píči, vole. Ne, my to slumíme, jo? Ne, my to jinak. Čekám tě tam? Ne, zaplatí to vypadnout. Proč? Protože ty žveš, vole. Proto. A co, ale to je hospoda? Kurva, jdeme. Če, vole. Kasíruj to. Pán to platí. Já říkám, že to asi platíte. My to nechceme platit. My nechceme platit. Ale proč? Protože se nechováte jako lidi, kurva. Proto. Co jako tady, takže si tady jako problém, hulákne, tak jako to je problém. Proč to je problém? Prostě je to pravda, ty vole. Ještě budete držkovat tady do píči. Tak magoři, ty vole. Tak jim připoj, ty vole. Ne, připoj, tak je to pravda, ty vole. Tak se k jim připoj, ty vole. Ale tak se dovolíme, buďte klidu. No, já si myslím, no, to slumíme, ty vole. Ty co? Ty karty nebo co?